naší třetí zastávce jsme se zaměřili na Ternu Bechyně. Ptali jsme se opět zákazníkům, co se jim zde nejvíce líbí, jak často sem chodí nakupovat a proč se sem rádi vracejí. No, já jsem tady na dovolené, takže já sem často nechodím, ale teď jsem tady týden, nechodím sem každý den tím pádem. Co se vám líbí teda? Asi, že je to přehledný. Každý den. Někdy i dvakrát. A proč se sem vracíte? Protože tady nakupuju. Každý den. A proč se sem vracíte? Chtěl jste to slyšet tam od té paní, tak vám to řeknu já. Čistý, úhledný, přehledný. Prakticky denně. A kvůli čemu se sem vracíte, nebo co se vám tady líbí? Čistý obchod tam. Čerstvý bych řekla. Chodíme sem nemoc často. Každý den. Každý den jsme tady. Tak často, nevím, dvakrát do týdne. A co se vám tu líbí, nebo proč se sem vracíte? No hlavně mám to tady nejblíž, že bydlím tady kousek, takže proto. Čtyřikrát týdne. Tady v Bechyni je asi nejpestřejší zboží a nejkvalitnější. Jak často chodíte na kupovat Terna? Já každý den. A proč se sem vracíte, nebo co se vám tu nejvíc líbí? No ráda, mám to tady ráda, to prostředí a prodavačky a ježiš. Jo, no tak prakticky furt, protože jsme místní. A proč se sem vracíte, nebo co se vám tu líbí? Mají tady skvělé suroviny, dostanu tady, co potřebuju a hlavně tady bydlím, no, takže mám to nejblíž. Chodím často, co? A proč se sem vracíte, nebo co se vám tu nejvíc líbí? Tak líbí se mi, jak to teďka udělali nový. Líbí se mi rozstřídění těch zboží prostě a líbí se mi ten sortiment prostě. Vyberu si to vždycky. Čerstvý a kvalitní zboží.